Tak jak trzeba by było i tak tam. Tak, tak. A ile ile takie chodzi o tym, że to był atak kupowy, ale to ma jeździć po prostu. Tak jak te zapasy, na ten sposób nie wizyjne, te wszystkie przemyślne, wiadomości, no, to są... To nie są B. To za sami są B, ile to jedzie tam w radach i w wózkach moc technicznych kurwać. Tak powiedzmy. To było, co jest na Halo? Si říkal, že hrajeme tam? No minulé hrali tam, no. Víš, tomu si říká los a když ten tým ví, že se líb hraje tam, tak se většinou přesune. No já vím. Zajte, že to vybralo se tam. Thank you.
dělat to. Ah!
Táhni to. Je jak do brány. No proč tam nešlo? Bude to je myslím, že on tam bude falovaný. Ne? To je to. On na sílu bude. No, to je. Ty vole, no. Staj, hej! Vyskej do vstaň, ale. Ty vole, no. Rejky. Thank you.
Thank you.
Píská mrzí? Na láně. On říká, já nemohu dělat rozločím, já tomu nerozumím, tu počítá. Tomu nerozumím, já nevím, na láně. Já bych si neměl bálu. Jo, ale. Hodo, vím, kdy si to bylo to. Zdravím, je pravo.
každého pravodávce. Miluši, to je pravidla.
No, přesně, balón pohybu, to bylo offside, jo. Ale zločím mu jistu vlastně. Ty si nechat, jo? Ty mám 60 rok a nechat si nadávat do takových hajzí? Thank you.
Ale vystřel! Nedávím ho domů. Dej mu kartu! Tu nebudem furt. Čumí, vole, to, kdyby to viděl, vole. Stojte mi se vidět, ne? Vole.
myslíš, no, na fakt. Jasné. Pusti ho. Lebu ovde. Ana, poď ti pod tvojim, poď. Uteč mu, lebu gola, konec. On nemá komu, ale. Chce mu každý schoval, ale. Ty mě ľudí rád, vole. Ty to nemá, rychle si hodím balón, vole, uteču. Pod sebe. Myslím, že to byl Michal a jakože on to dal vzduchem a Pedro tam vyskočil. Taká holom mají na celkem. No, tak ty fakt nechybíš. No, určitě. No, něco mám asi. Nevadí. Nedáš. A kovču. Nedáš si kovču. Ty bude, no. No, dobré. Zde. Zazvalí nás. Okay.
teď 13. Na čtvrtý, no. Já jsem měl přítel, ale já jsem byl u Jasu a Písky. A v druhé minutě jsem říkal, že jsem to teda asi bylo ještě jsem. No. I to můžeš nechat, bo. Já se mu neřekl. To musí vidět, ne? Říkáš, že může dlažit peníze, ale nejsou zkvátné, vole, a když tam není, vole, tak už tu koncu nebude přidávat. Však potom už půjde konc za tebou jenom. Asi mi vzal to tán, ale. Tak počkej, tu mě tady hodí, máš. Pozřídek, no. Jako sebe, jo? No, není, tak jenom tu neseď. Že sebe, jako když... A co jinak? Potáhli? Jo. Pojď, dohrám bubky ti, že vrak. Ono tam nebyla jediná. Jo, mají zaručeno. Já nevím, ne. Tak tady pokud je, že
Tak hlavně ty.
Není práce. To když tady to, to bez cenu volno, čtvrtek takovou volno, patek, patek si běžou 10 vozů, patek si běžou 10 vozů, tak to musel jí sobotu neděli do roboty, aby to bylo odpůjčené, nebo to mělo jako dva dny, že? Právě, že? Tak to bylo, tak sobotu neděli. Možná jsem úplně vyhrál, když jsem to měl znova do roboty. Co by nechal komu to říkám, Patek, že ho dám, že to prvně mám běž. A hned šel kámo na ňo. To je úplně nejzicel, jako. Jsem nedožišel na ňo, tam přiběhl ten mladý rozhodčí, ne, ten Gottfried. A trhal od sebe, piče. A tam je sklář, na zrovna skláře. Ten sudí, tam má ten copek. To, Že jsem nešel domů, jsem musel tam, že a já jsem napsal, že ty zaspíš pivo a on tak pat a ona, že tak pivo je nejlepší. Tak to ne, hero. Než jsem šel na ten bank. A co volal s ním? Takže šestí jebe a určitě v PS-ku na jakoby ten konektor. Takže ho vložil na ten bank. Takže musel to ten domů. Takže i ta nabíječka šla do starého iPhone. A jsem nevěděl. A to piču. Tak já půjdu to na mobilu. Co teď dělat? Ještě před třiáckou kurva. Úplně tam, ale nevím, co bude nějaký hru. 40% a museli na noční. Jo, bez gafu, oba.
Hej, já jsem byl na YouTube a pak zelo. No už já jsem se musel vyčistit ten adapter, který tam tady za to. Ale to byla bomba. Takže jak už pejli to tam píčo, čistila. Mně stačí tam 5-4. Ani nevím, že jsem ten servis, který měl po světu, ale první 4 góly, jenom úmor na to vedlo a můj to hráči nechytal. Jo, hej, a můj to hráči nechytal. Tak víš co? On tak, ne? Měli jsme 15 tříkal, ne, 15 Měli jsme 14 tříkal, pak, že víš co, hej, ten, jak je tam hlad, že se to zřebalo za tady. Úplně nevíc tam chytal. Pak jsem to tepřel, že to šlo do breaku, tak hrala na vlastně. Jo, to jsem dělal, že to ještě na 4, říkám, piče, fakt dvě hlaviny. To jsem dělal, až mám poslední, říkám, piče, dej, sedím do toho dalších 4 hodiny. Bylo asi reálně 4 hodiny ráno, ne? Když tam poslední tam nějaký lehký zápas, tam je varba, teda ne varba, jo. Čtej si přidají tě? Našel. Pohačadu? Ne, tak jsem říkal, že nemůžu jenom pohačadu. Že bylo to vím. Musím být jenom toho pohačadu tam včera. Teď aby... Jak došel? Zkušel. Dobře zahra? Teď došel do chyby. Šámy ani. Je, víš co? Hej, víš, jak ho dal proti Jakubčovice? Na ten čas je proti Jakubčovice nebo? Tak jsem to potom ten, ještě předtím, jestli to je tak hned. Hej, bravo, řekni. Byl, hej, on tam říkal, dvakrát zkazil, dvakrát break. A to ne, jak ho hral toho Neymar Mbappé v Messi, ho hral kůžkou. Mohl, víš co, nedělal kličky, tak chtěli zapas takhle. Jenom křížky, jenom křížky. Mačka, jenom přihrávky, kámo. Já jsem nemohl nic zase, já nemohl přepnout, kámo, jakože víš co, že jsem ho přečíst. Dneska dal, čo je tomu dal ti Turci pojevání. No, on ten, ne, jsem měl, jsem šel na chirurgii, bo mi klubě za rozvíznou. To mě ho trhne, a teď kolem, ne, když jsem na tím, no. Chtěl jsem přišit den, ale jako hojí se to, ale mám to furt tady také divné, víš, než normálně, tak tady mám také necítky, no. Takže už psal, že kdy budu, takže tady nebudu. No, to je takové, no, tak opač to. Že právě, že já jsem ani nemohl, já jsem minulý víkend, takže bylo poslední, jo, před minulý týden, jo, před minulý, ještě před, před těma máma kvartama, jsme hrali svůj svůj svůj, takže jsem hrál základ a už jsem to cítil v kopač, co se ani nerozumí, já jsem jenom, mě to bylo i před minulý, když tam nejdu, tak tam bylo palubě, jako já jsem hrál. Pak jsem šel veští, pak jsem šel chodili na fejry, byl by tady na čtvrtek, byl to střihli, chtěli by tam vidět, chceš, že jo. A mám ještě modřiny. Tady mám dva piky, že jo, jsem dostal do mítého kvůli. Tady mám ještě modřiny, teď je furt byli. Tak jsem zvedal. Chtěl jsem vidět teď od tu test, vlastně na trénink, ale to nebylo. Lukáš, myslím, že Lukáš se jmenoval. A co včera tě vypadalo? Moc takých šancí nebylo ani na jedné straně. Jsem si koukal, že pusto byla. Hrál, no. Korčák, ano, Korčák. Jsem zvědav, jestli konečně. Korčák. Mohli by, no, v té pusté. V té pusté to není, tam se moc nevyhrál. Tam to je těžké. Ale to si, že ten mám to otočilo půl času. A vedu jedna rok, tak jo. Tak mám dost. Já se žebečku paní v druhou sezóně nebo čtyři. To už se rozprodal nekam. Dívej se. Tohle jedna. Kostka dostala červenou. A názor. Robu Rusmane je to pokřtil. Bylo hrát za baní. Plus 9. Říkám, že to nemohu dostat. Musím. Protože oni byli první, že jsi a znovu. Poslední, čo? Nejsou tu. A potom, jak jsem podlehal, tak jak je tam ten no-lose glitch, ne? Jak je teď to, jak je to všichni dělali. Říkám, zkusím to teď, byl jsem nějakých takhle třemla. Tak jsem šel do menu, víš co? Šel jsem do menu, vzbyl jsem hru, říkám, a za 8
hej, šel jsem do fotka? Jak se věc na začátku čítalo, tak mi jako polokon a hledám, že to tam hrubal. Pak ještě na tomový pek, tam viděl jsem nějaký pohyb, tak jsem tam vyscelil. A říkám, jen ne Senegal tam, a tam Francie, a tak říkám, to je vůči. Tam bylo půpadrno, a říkám, yes, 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 kikino, jo. Tak jsem asi chtěl záchvat, vrako. Já jsem tam jenom smál, mama tam přišla, a on tak, já jsem mluvil, píče, vypadl, to je a ten baník včera? Ty pičo. Kdybys to viděl, brachu. Já jsem se dělal na nově tomu. Ty pičo, škoda. Já se dělím, že hraje rádi, že mu dal šanci. Brin zahraje na lano. Co se dělí, že hraje na lano? Ty bych chtěl, že to bude nejší Ne, byl jsem.
Jo, to je vyskupit nechci. Kamu není vás, že jo? No, tak to budu. No, to druhé video asi bylo tak. Po druhé. Po druhé, říkám, to bych jedno video musel. To jsem měl nějaký způsob. Čo je to festiš? Druhá nebo třetí. Fakt, to bylo tak to bylo hned ze startu. Pojď.
Tím má zas díky mě kofolu, tak držu. Ty dotáci, takže to nemůžu na to vydělat.
Já nevím, jak on to vždy, když jste tady Pavel Ozan a vždycky to mluvil, tam má někdo znamená na městě. To je jako lidi, která píču pro nájem jako to. Když to měli si na štědrý den, nebo na štědrý den, tak můžu tam ráno hrávat. Já to zjišťuje nikdo, protože je to vysvětlí. Hádí, Juro, hádí, jdi si, jdi. Ale Juro. Ale ne, on je
Yeah.
Tady už to jiného nechce, kurva. Ale ne, že z ní, kurva. Co to je? Tady už nikdo nechce jít do svou dvoj, pokud nemyslí, že bude uplácet, kurva. Sůlka mi odpadu a to je ty vole. Teď jim hodná to zprácka, že tam je ty kudo nesla, že tady ty vole zapute na tu baráku, vole. Říkám ty vole, děkuji. Říkám, bo budu se na rok a jako ty budu dělat kvalitní, když on tam za rok bude někde jinde. Prochy! Dáme mu to tam! Pozdě, vole! Kurva, ty jdeš do chlapa! Zlomili nohu, kurva.
Oni si dal gól, jedem, čím nosem, no ta kurva. Kdyby to bylo polívka, piče, jak ještě pichy bálo, kurva. Urbi! Ale kapeč, to byli dva, vole, najměl. No, on to nás, to má dívat, a teď bude mít problémy, vole, dívej. To má kouká nepíče, no, přesně, přesně. Já jdu tam koupil na propího, proti lidi jsem nepasil. Če, kurva, vyšel si Evropu. Jardo, co je? Jarine, nezbloknil ses? Máš tu tatu, pičo. Tata se na tady všechno podívat, že mu ovku udělej, kurva. Vole, kartu, ne, kartu, kurva! Tomu žlup, tomu bílému. Je provokuje, kurva. Vždy se na to! Šipa, pojď do telání! Hej, vole, týra! Hrči toč! Ne, co? Vodka hlava jako kotka píšu. Aj by měl starého. Jak jsme víhali, to jsme víhali největší kvůli. To bylo vždycky to. Ne, to je všude. To je všude. Jak jsme víhali. Ale vidíš, že to je hoši oči, vidíš to, to vidíš, jak se třetí šokrizí, vole, a cesta, nemá žádnou úctu, prostě jeden. Nejlepší to, že to už vidíš, jak ty třetíci dneska, to je teď ten strop, vole, a ty mladí, ty už to pokáš, vole. Ale to je to.
tam nadal nieký, tak poté vode na 5 minút. Než skladí hlavu, no. Skladí hlavu a nastup. Takže děláš červenú kartu, dostaneš 100. Je to možné, že
často píče na cenu, rukou se to dělá. Cenu! Kolik tam nastavuje, vole? Podle mě tak ty dvě nastavil. Se bije. Ty pičo. Je to tam znovu? Ty pičo. To jsou simulanti! Ty jsi mi čest! Podíváš, tak mi nebude, co se tam stalo. Výborně, Lubino!
Ještě bude ten balon, jo? Tak, jak se na to